Podívej se na svůj prostor kolem, na svou realitu, kterou se vytvořil, na své vztahy, na situace, na prostor, který tě obklopuje. Protože to je odraz prostoru, který máš sám se sebou uvnitř sebe. Je v tvém okolí a v tvém prostoru klid, mír, pořádek, důvěra, smysluplné a hluboké vztahy? A nebo je tam chaos, nepořádek, nedůvěra? Pokud se podíváš pravdě do očí a uvidíš to tak, jak to je to první tvůj důležitý krok na cestě k plnějšímu vědomí. A poté, když to uvidíš, je důležité od toho neutíkat, ale naopak přijmout to s vděčností. Ano, děkuju, že to vidím, i to jsem já. A vědomě či nevědomě jsem si tohleto vytvořil a je to v pořádku. Přijímám to. Cesta ženy dětím provede.